Ještě před startem, prosím vás, schoďte si pro diplomy a medaile do závodní kanceláře, kdo skončí na prvních třech místech, chtějte si vyzvednout diplomy a medaile. A odstartován první rozběh na 100 metrů do rostenců. A Jakub Holek úspěšný pokus na místě 412 cm. Čtvrtá, třetí dráha, to znamená Vojtěch Horák, vítěz z Olomouce před Otrokovickým Marianem Pražákem. 11.23 na oficiální.